Vítejte u třetího dílu. Dohňa už tady jde do 13. levelu, tak dneska už to dotočíme a otevřeme si bonusové, protože jsme nezbírali diamanty. Tady Ježiš, jsou. Co to je nějaká krajina snů. Po mně jdou lodě. Taky jsem si všiml. Ale tady je hrozně moc těch. Počkat, kam mám jít? Na to máš ty boty. To musíš skakovat. Tam je feather falling, myslím, ne? Já nevím. Jo. Počkej, co mám, kam máme jít? Takže asi to máme někam sejít, já nevím. Předpokládám, že jsem. Jsem se ztratil asi. Já jdu za tebou. Je to hodně, toto je úžasná mapa, nechtěl by se mi to dělat. Ani mě ne. Obdivuju toho, kdo to dělá, tady toto. Komu se to chtělo? No, myslím, že jsme šli blbě. Myslíš? Ne, vím. Nebo ne? Hej, jestli se nemáme dostat úplně dolů. No jo, my se máme dostat dolů. Nespadnu. No právě, spadneš. A jak to víš, že se máme dostat až úplně dolů? Takže když se podíváš, že se to generuje mě úplně brutálně dolů, to je DNA. To jsou modely DNA. Ježi, to jsou balony. Jaj. Těsně vedle. Ty jsi spadl dolů? Ne, já se dívu, však já jsem za tebou. Já půjdu asi tu druhou stranu pak. Já vůbec nevím, kam mám jít. Kam Není. zde? Já nevím, skočil jsem dolů. Jo, máme to sejít. Joj. A tam je vesmír. A kde ty jsi? Teď skočil jsem dolů. Aha, takže jsi vypadl, že, ze světa. No, nějak tak. Tady po mně jdou letající lodi. Počkej, pojď za mnou. já jsem si do nich chtěl nasednout, ach jo. Tak pojď za mnou, já tady budu čekat. Já jdu za tebou však. Co to spadlo z dolů? Nevím. Ty lodě tady letají. Pojď za mnou, pojď tady, jak je ten pumpkin, no už jdeš tam. Nemusíš po mě řvat, já tě slyším. Já neřvu. Jo, ale mám vlastně bedny naplno, ať slyší aj tebe ti lidi. Ajaj. To DNA je nějaké vadné. Je, A no. stejně jdem zase nahoru, vole. Však to nějak pak se skočíme. A jak asi? Čím budem výš, tím víc umřem, vole. Skoro. Čím výš budem, tím dřív umřem. Ale to je divné, proč nás to nechce vzít dolů? Neděj ze sebe blbečka. Ježiši, škoda. Neděj ze sebe blbečku. Takže já půjdu na tu druhou stranu. No, tak tohle by mě ale vážně zajímalo, jak se to projde. Jo, já jdu na tu druhou stranu. To Ty máme... skáčeš? Se to nepovedlo. Já mám taky pocit, že máme jít podle těch dýní. No a já nevím, já tady zatím vidím. Jo, hen je jedna dyní. Hej, jo, mám. Hej, ale jako na co ti pomáhají? Hej, když chceš nasednout do těch lodí, oni se rozloží. Já vím. Že už mám zkušenost. Já nevím, já půjdu asi podle těch dýní. No ale kde je další? Kramba. Ale kde je další dýňa? Jedině, že by to fakt nahoru vedlo. No tak já se jdu podívat tam nahoru. Co bys chtěl dělat nahoře? Nevím, takže jdu podle těch dýní, ale tady už žádná není pak. Jdeš je dolů. Aha. A to chvilku potrvá. Oj, já jsem zase spadl. Ale Jak to fakt můžeš moc pořád dýní. tak padat? To ani já tak nepadnu. No jako podív se na to skoro, jo, 90, 102. No, však level se jmenuje DNA, přesně jak jsem říkal. A step by step, find the glowing spares at the bottom. Já možná se dostanu o něco. Máme hledat vždycky ty svítící ty... Já jsem u jedna. No, Já jsem už ne, já už jsem tady o něco níž, já jsem zeskočil a nezabil jsem se. Jo? Jo. My máme jak kdyby chodit po těch svítících, takže asi jo, podle těch dýní. Ale nevím, kde je ta další. Kam se skočil? A jo, o jedno níž. O jedno patro níž. Oj! Tak tohle bylo o 2 patra. Akorát nevím, jak se mám dostat k tomu. Aha, jen tam a jo.
Kupuješ Pokud je pich, moje úvaha správná, což není. což většinou nebývá, předem upozorňuji, neopičte se po mně. Kdo by se po tobě opičil? Jej. Já jsem vypadl ze světa. Dohňa was. Slime. Fail. Fail. Další fail. A ne, já už jsem byl na dobrém místě úplně. Se divím, že ta mapa umí počítat tolik failů. Já myslím, že já jich možná budu mít i 500. Však se podiv, kolik jich máš. 102, 103. Jenom. Zatím toho není až tak moc. A sakra. Tak ne, tak už 104 ber. No už. Už mě ujela noha. Jo, jasné. Noha. Svítilo mi u slunce do očí, tak jsem se nemohl dívat. Já jsem skočil na pumpkin. To taky není špatné. Možná po těch pumpkinech máme skákat. To byl ne, vždyť některé jsou od sebe hodně daleko. Jsou, no. Kam teď dělá? Tak zkusit to můžu, že? No, za zkoušku nic nedám. Jo, jsem to skočil. Sem pojď po těch pumpkinech. A nevím, kde jsou. Teď si kolem chvíle, že to je jedno. Jo, tady jsem. Těsně vedle. Jak jsi to přežil? No, kam teď? Kam dál? Nevím, tady jede. Tady už jsem byl taky. Tu. Tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Tu. Tady. Tady. Už jsme skoro dole. Skoro. Skoro. Do pytle. Je tam nějaká? Nevím. No takový pocit, že tohle už nepřežiju. Jo, přežil. Halus. Halus nebo umění. Jo, já taky. Takže halus. Toto už taková halus nebude. Ne, no. Sakra. Jaj. Jo. Aj, bitch! Trapak. A bitches. Nenadávej. Se na to dívou malé děti. Michal. Třeba. Ano. Jo, dolů ještě. Myslím, že už to dojdu. Jo, už jsem skoro u konce, pokud teď nespadnu. A bum. Ne. Já jsem už u té svítící té molekuly, nebo co to je? Nebo molekuly. Jak se tomu říkat, u toho DNA buňka, nebo, no to je jedno. Prostě u DNA. Počkej, tady je jenom ten černý čudlik, tady není bílý. Teda modrý. To mi dá jenom resistance za ten jump. To ještě není konec, nebo jak? Jaj. Počkej, to není konec. Jo, je tu konec. Tak počkej na mě aspoň. Já se naspavnu. Už to máme skoro projít. Už poslední 3 a pak si kreativem otevřeme bonus. Proč ty ho říkáš tak nahlas? Proč ne? No, pravda, já jsem taky už u té svítici. Jo? Počkej, kde je ten modrý? Já jsem taky chvilku hledat, oběhní. No na té svítici není nic. To musíš jít vlastně k té... Počkej, a kde je ta modrá? Tu jsem Já nevím, já ti nenašel. to nemůžu říct, když to nevím. Jak jsem Jak ty to nevíš? Já jsem ve 14. Počkej, to máš jít Minecraft ještě je dál? velký. Co to je? A máš jít? Šestka jde. Ne, to musíš obejít si a tam uvidíš také modré. To už nevidím. No, tak máš blbý. Že by toto bylo. Co to je? No tak se zabij, když to nevidíš. No fakt to tu není. Je to tam. Co tady je miliarda mléka. Které si autor přidá z tumeny. Bum. No tak pádám pro boha. Cielita. Jaká rozbitá postel. Co? Wow.
Jsi kde ve 14? Jménem Minecraft je obrovský. Nebo něco takového. Ty vole, co to je? Level 14, Tady Minecraft jsem. is hook. A co tady máš dělat? Netuším. Co to je? Narrowing machine. Hej, ty jsi mi to zadělal. Fakt? Jo, jak se s tady mám dostat? Tak Nadskoč. nemůžu. Já pádám, mě se to generuje, to musíš chvilku počkat vždycky. Já se zatím tady podívám, co tady je v tom baráčku. Ale kolejnice. Nechodím? Víte, ono mi to tady vyhodil ze světa. Mhm. Víte, tak dlouho jsem mi to ještě nikdy ne to. Já už jsem tam. Já už tam taky můžu jít. Oj. Taky mega jumpy. Mega jive. Mega jive? Ne, Jump. no to si dám mléko. Ne, nedám. Počkej, tak to nemusíme chodit po tom červeném, když to přeskáčem. Počkej, kam máme jít? Nemám tušení. Fakt ale nemám. Vůbec. Asi jsem. Nebo jsem. Tak já nevím, ten redstone, takzvaný jak se tam dostal? No, tam není plocha žádná. Tak tam hen dozadu, ne? No, možná jo, víš. Au. Ještě to chvilku vydrží. Asi jo, tady něco asi jo. TNT. Láva, paní, taká láva. Kde? Což tady. Joj. To hodně A to vyšlo. není opravdová, to je vlna. Ale to drsne z dálky. Máte záté drsné, jak to někdo takhle mohl udělat. Je, no. Ten redstone, teda. Hej, máte zbyt, takže toto je zvětšenina tamtoho baráku, co jsme tam viděli. Je. A úplně přesná. Je. A kam máme Však jít? taky tam bylo jméno, Minecraft je obrovský. Aha. Kam máme jít, že? Počkám, než se mi to vygeneruje. Jo. Asi Počkej, ven, máte- ne? Já jdu tady po žebříku. Počkej, já se jdu podívat do toho. Aha, takže po žebříku to nepůjde, půjde to jenom dveřma. Dveře jsou zavřené. Čekaj, okýnkem. Jo? Tam je otevřeno. Mně se zdá, že by to šlo, podle mě. A i to by mohlo jít, si myslím, nějak. Mně to tam nešlo. Aha, tak to nepůjde. Nebo mně to aspoň nepůjde. Hele, tady je ta. Je Jo, tam? tady se dostaneš přes toto okno. Fakt? Tak Počkej, počkej. to není prosklené. Ne? To je jenom udělané z vlny. Jo? To je drsné. Wow. Hej, to bych nepoznal. To vypadá jak sklo, ale. A kam teď, že? Nevím, tady je obilí, tady je melon. Za pumpkinem musíme jít. Ne, za pumpkin, proč za pumpkinem? Že já nevím, kam ty chceš jít. Tady je voda a led. Ale tady, Au. tady je pumpkin. Ne, fakt. Tady byl spawn někde. Pojď tady za mnou. Počkej, já se koukám, tady je nějaká redstone. Ty jsou ty česty. Ty brdě, on tu udělal i moře. Ty vogo. Hele, tady je ten vozíček. A jo, tady pojď za mnou. Pojď nahoru, Počkej. na ten barák. Proč nahoru? Protože tady vedou ty pumpkiny velké. A tady je i cedulky, 2 tu jsou. Jo, tak počkej na mě. Set pumpkin here. Co to je? To je- There is no water, try reach to a point. Víš, co je A strač? já padám dolů, to je S prčička. tou tvojí angličtinou já to radši přečtu. A já jsem spadl. Musíš si sednout teď na to stopnu na to zelené, jinak musíš jít znova. Kde ty jsi? Na schodech. Na kterém? Na schodech. Lezu na tu střechu. Tak pojď. Aha, tak tady už ti to skončilo, no. To už je konec tady? To skákání, jej. Aha, já už nemám to skákání, paráda, no. Tady není konec, tady musíš dolů poskákat, akorát tady už nemáš to skákání, když si na to stupneš. Já jsem si na tam stoupil. Já jo. A já nevím, jak se tam mám jako dostat. A tak mi to taky spavlo na začátku, že? Počkej, ale já... Já to tam rychle Jo, já doběhnu. už vím, jak se tam dostat. Počkej na mě, já jsem se spavnul na začátku, už tam běžím. Prostě, no aha, ty se zabil, že? Oho. Tak proto na to máš stupnout, a já už vím, jak se tam dostat bez toho, aby se zabil.
Jak? Musíš normálně, víš jak jsou ty schody, tak tím musíš jak kdyby prolétávat z levé strany na pravou. Ne? Nebo dopředu a dozadu. Magic. Magic. Buď Magic. ticho. Hej, a tohle by bylo asi celkem nadlouho to dělat, že? Tak dívej, ale jako, mě by se to popravdě nechtělo dělat. Mhm. Bych na to prostě ti jenom tady tu mapu s většinou bys dělal tak 2 roky. Nebo aspoň já teda. Spíš bych se na to tak za 2 dny vykašlal. Jo, tam jsou schody. Kde ty jsi? Já nevím, zase mě to hodilo na začátek. Já to zkusím proskákat a řeknu ti. Mhm. Vn. Závodnička. Závodnička maniak. Skoro. A ty okna jsou drsné. Joj. To skákání hrozně zpomaluje. No ale toto je ještě těžší. Když to takhle vemeš. Ani ne. Musíš A vidět. ta voda, ta voda by se mi nechtěla dělat. Ten strom je drsný. Kde ty jsi? Už jsem tu. Ty se spavnuješ tady, jo? No, protože na to si musíš stoupnout. A teď tady jak skáčeš, tak to musí nějak prostě. Ale stejně furt mám ty speedy, ve. Jo, ty nemůžeš pořád skákat, ukáž. Já mám pořád speedy. Ty můžeš pořád skákat? No. Já ne. Proč mi tam nechce vzít? Tak počkej, si vypiju mléko. Já vím akorát, že toto je těžké. Já už mi to Já se vždycky na druhém schodu vždycky vymelu. A co tam máš dělat? Takže prostě to musíš jak kdyby bez zabejť proskákat. Ježíši! Já už jsem přeskočil druhý schod. Jo, už to chápu. Wow. Ježíši! Už jenom jeden mi A to je chyběl. těžké toto. Je no. A to je mě to teď už jenom ten třetí schod mě chybí udělat. Jo, tak ten je asi nejtěžší, no. Ten mě tam vádí hodně. Skoro. A už vím nejspíš jak. Taká to má pána boha. Mě se to generuje ještě vždycky, když tam skočím. No, skoro. Se vždycky na tom rozmaznu na tom třetím. Vždycky úplně na stejném místě, na té hlíně. Ty brdo, tady je tma. Už jsi tam? Kolik tam bude schodu? 3? Už je to všecko, jenom ty 3. Já nevím, jak se tam mám dostat dál, ale jako. Škoda, že není v Minecraftu nějaký padák. Tak to by bylo moc lehké. Jo, jasné. Možná to chápu. Tak, ne. Ale jo, už vím princip, nejspíš. Se musíš jak kdyby točit. No, skoro. Tam, skoro. To je hrůza. 134 failů. 109. No tak jako rozdíl, ale. Ježíš, já už jsem tam skoro byl. No však já taky, já jsem tam furt skoro. Jaj! Už skoro, a tam jsou ještě další schody. Si děláš srandu. Kde si děláš srandu? Ne? Nebo aspoň vypadá to jak další schod. No, skoro. Jste 14 failů. 139.
A na tomhle asi nejvíc jsem se pozabíjel. Jo, no. 140! Až budu mít 120. Skoro. A jsou tam ještě další schody. Ajaj. To bych chtěl nějaký jump, něco boost, nebo... Jumping boost. Ne, nebo něco, že spadneš a ani se ti nestane. Kruciš. Mám takový pocit, že si to hodíme do off-screenu. Dobrá, za chvíli se vám ohlásíme, jak to dohrajeme. Jsme zpátky. Už do Hňovy zase někdo volal. Tak, jdeme hrát. Aj. A máme jít tam. Kam? Do Hňovy feeling, sakra. No kam teď? Jasně, kde? Hej, a tohle by se Wow. nechtěl stavět, no. Hej, podív se za sebe. Co to je? To jsi ty. Ne, ale vidíš tu zrůdu vzadu? Čekaj, že to jsi ty? Jaj. Jsem tak škaredý? A možná jo. Kam jdeš? Já vím. Wow. A myslím, že ta zrůda nasleduje. A to víš jak. Tady je její ruka. Jej, jsem mám spadl zas. Set spaven. Proč ne? A jak to je na tomhle těžkého? Počkej, ukáž? Set spawn, mám na to asi kliknout, že? Stopnout, že? Jo, proč ne? Nemáme jít dolů? Proč? Kuk! Já jsem se mám Ale asi jsme měli jít dolů. Asi jo. A já tak jdem dolů. Tak tady asi ne. Jo, tady je, co Já vidím tmu, já mám tmu. ne taky. Ne. Já Ne, mám, já to mám tmu úplnou. hej, kam mám padat? Nevím. Tam by měla být voda, ne? To je nepříjemné, jak je tma, nemáš spít. Kam běžíš? Nevím. Se jdu kouknout. Teď nevylezu, jo vylezu. Jaj. Nevylezu. Nebo nevylezu. Boha. Pro boha. Hambojo! Neblbni. Už ti je Jo, 11. tam co si je něco modrého nebo černého prostě. Co? Hele, ty jsi něco rozsvítil. Co se tady rozsvítilo? Netuším. Když to se rozsvědčuje, když tu procházím. Tady něco bude. Tak jestli ti to rozsvědčuje? Jenom toto. A to je drsné. Ne. Čopák, hapák. Aha, chápu, už to vím, už jsem to našel. To máš, jo? Pojď sem, pojď za mnou. Jump, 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 jump. Dej si tu spawn. Pak ti ukážu, kudy má jít. Jelikož máš jít sem. Bum. Sem, přesně sem. A pak a trefit se do pavučin. Aha, další problém. Vedle. Ne, tak sem se nemá jít, tady je jenom diamant. Kurňa. Ale je tu? Jump boost! Já jsem se trefil do toho akorát. Prostě jsem lezl. Protože jsem ne... Aha. Skoro jsem byl nahoře. Ne, tady je nějaký další ten. Jau. No a tam byl jenom diamant. Hajdl, mám to vybrat. No celku nenadávej.
Já se zabiju. No. Já jsem se nezabil. Nezabil. To je smůla. Konečně. A kam máme jít? Netuším. Kde ty jsi? No. Co to? Kde ty jsi? Netuším. Je tu. U toho druhého. Pojď sem. Drsme. Tady? A tam je fakt něco černého? Však já jsem říkal. A do toho musíš spadnout. Jau. Tam to bylo asi fakt jenom na ten diamant. A tam bude něco prostě. No a však tady je jakože další chodba, jakože do hloubky. Pak je tu další černé. Ty už tam jsi? Jo. Dobrý. Třetí ta džuzna. Než to generuje, hej. Yes! Už jsi v džuzně první? Jo. A druhou jsem neprošel. A to je první, víš? Já vím, ale jako druhou jsem neprošel, Teď ale jsem v první. druhé. První je vlastně skočit do toho, nebo jak je to se nepočítá. Vlastně džuzna, pak je první ten, průkop, pak je druhý a pak nejspíš třetí. Teď jsem v prvním, Au, já jsem spadl v tom prvním. druhým. Tady nic. Voda. Wow. Tu sakra jsem. Mám z toho špatný pocit. Vůbec nic nevidím. Já nevím, jak se tam dostat. Hezky česky. Jenomže co když neumím česky? No tak to jsi špatný Čech. No já už jsem na spavnu. Nejspíš na spavnu. Wow. Game over. Konec hry. Jo a ještě tam do toho železného. Jo, na to se ještě půjdeme podívat na ten bonus. Minutku, já se k tobě dostanu, co nevidět. Akorát to si bohužel musíme otevřít svým způsobem, jelikož jsme nenazbírali ty diamanty. A chcem to někomu ukázat. A čtyřka neexistuje. Matěj, chvilku počkej, jo, já za chvilku dojdu. Takže first bonus. To jsou bonus levely jenom. A taky něco. Experimental. Počkej, tady není žádný červený čudlík? Nevím. Aha. Ježíš, že ti dám game moc si to projde. Pojď. Minutku. Hledám tady tu černou díru. Co tam na ní hledáš, prosím tě? Jo, z hry. Už jdeš? Hej, zajímavé, že v kreativu to projdeš úplně všechno rychle. No tak když nemůžeš umřít? Počkej, ale já nemůžu jít dál. Když musíš prostě propadnout to džuznou. Já vím, má tady jedna. A tady nemůžu jít nikam dál. Ty jsi jeli tam? Ty jsi už jsi ve vodě? No, Tak tam je taky ostrůvek. ne. Musíš se otočit. Pak to ale není nic. Ježíš, je tam, když jsem se tam byl já sám. Nade mnou jsou dráty nějaké. Ježiš, ty jsi jeli to. Počkej tam, když tak já už jdu. Neřekni mi, že ho teď najdeš, jo. Je tam prostě obrovský ostrov, on ho nevidí. Zakusem tam. Snad. Aspoň, že je tu světlo teď. Aha. A fakt tady není žádný ostrov. Jo, to je ta první, já jdu blbě. Já jsem, jak je nějaká černá vlna. Jaká černá vlna? Což já jsem spadl do nějakého, kde je černá vlna. Co blbneš? Což tady je prostě černá vlna, nic víc. Au. Jsem se rozemlel na kousky. Aha. Našel to? Ne, já jsem se propadl, já jsem tam se propadl. Do té vody? Ne, úplně pryč. Já jsem tady nahoře. Jak nahoře? Což na mostě. Ty jsi na tom mostě?
Teď jsem se tady spával. Tak počkej, já jdu k tobě. Možná. My vlastně zdrháme ten spawn je v hubě toho. Drákuly, nebo co to je? A nebo víš co, počkej. Já už jdu k tobě. Ty vemeno. A já už vím, jak se dostat. Nevíš. Vím, tam jak je ten Drákula, nebo co to je, tak tam on má vedle sebe, tak tam to je. K němu nevylezeš nahoru. Však ne, ale dole. Pojď. Polez, kam lezeš? Úplně jednoduché tam. To bude líp vidět aspoň, ne? Generuj se. To ani nevidím teď. To je dobré v té tmě, že to jde vidět líp. Aha, já jsem zase mrtvý. První. Ty jsi to ještě neprošel, ne ani. Však ne, já jsem na mostě. Ale jakože předtím. Ne. Ty jsi to nedošel dokonce do té vody? Ne, já jsem tam akorát narazil na nějakou černou vlnu. Černou vlnu? No. Tam žádná černá vlna nebyla. Proč zrovna černou vlnu, prosím tě? Protože tam byla prostě na zemi. Aha, tak to zbyl asi někde po jinde. Tak, třetí level se dogeneruje. Kde jsi? Ale u toho Drákuly. Ty jsi šel na spawn? Jo, protože tady dole je, že se můžu dostat na tu hlavní, že? Ty jsi jeli to. Však už jsem na tom hlavním. No tak počkej, už tam jdu taky. No, tak kašlu. Ta Lochneska nemusí být špatná. Lochneska? No, Jaká Lochneska? tož tam, jak je... Tam, jak je vzadu za náma, taká ta Lochneska. Myslíš v té vodě? No, hele, tady jezdí dort po ledě. Ježiš, kam jsi šel? Tady. Kde? Jak je hlavní spavan ten bílý. No, No, tak tam jsem. na spawnu? No, A kdo tak tam? úplně v tom zadním, až to můžu v těch nových levelech. Ty jsi šel do nějakého nového levelu? Ne, já jsem tady v tom zadním, jak tady máš také otevřené, jak se to tady otevírá pomocí kreativy. Jo, jasně. Tě pořád nevidím. Protože já teprve přicházím. Pořád tu nejsi. Já vím. Extra, aha. Pojď na ten speciál. Bonus level. Ten, že? No, na ten hard půjdeme až pak. Ach jo, zase generování. To je zase toto. A já padám dolů. Tady jsou kachničky. Jaké kachničky? Tož tady dole. Co? Tady máš dole kachničky, tady musíš jít dolů. Vn. Uá, kachna. Ježiši, kolíbka. Nebo ten houpací koník. A co tu jako jde jak? Takže musíš prostě dojít až dolů. Klíčkovat? No. Si zavřu jenom 5 jedných mobilů na stůl, zase. Takže myslím, že tohle neprojdeme, i když je to jenom bonus. Ale pěkný bonus. Já ani to furt generuje. Video setting chunky dám si třeba na 9. Máte zase odpojím a přijdu zase. Zase temnota? Jo. A zase temnota. Jaj. Tak to po chvíli ti vždycky zmizí. Je to relativně nepříjemné, no, když si to generuje. Ale podívej se na té faily. Já vím, 203. Hlavně, že jsi slíbil, že budeš mít 500. Nemůžu všechno vždycky splnit. Pojď mě zabít, zabij mě. Nemůžu, Proč ne? protože padám. Tak až dopadáš. Nemám čas. Už vůbec nevím, kam mám skočit dole. Nemám jít podle toho. Podle... Aha, však my to nemáme sletět až dolů. Máte zabij mě. Jo.
To bude chvilku trvat s rukou. No, mi to nic nebere. Já vím, no. A vůbec nic. Tak jdi dozadu. Tak? No a teď mám temnotu já. Teď už já vidím. Taky holčičí pokoj. A já jsem dopadl přímo dozadu. Chceš zabít? Ne, počkej. A jo, tady máš vlastně To dostaneš. musíš vypít mléko, víš, aby se ti to vylečilo, abys viděl jen tak temně, jakože tmavě, jak kdyby. No a však to jsem ti chtěl zhodit tam, víš. A tady má Sem musíš jít. Za tou dyňou. Už za dyňu nepůjdu. Musíš jít za dyní. Tady pak máš pavučinu dole. Au. To bude hrozná ale ta tma. A to možná každého hráče vždycky tam chytne pak. Je to stěžení, no. Což brutální stěžení. A není to zase tak hrozné, když se napiješ mléka. Ale ty jsi neměl mléko, ne? No ne, no. Ježíš, kousek od toho. Co tady se má dělat? Kde? Takže já už jsem jak kdyby já čumím na toho koníka. A tu nevidím žádnou dýni. Tak počkej, já jdu za tebou, já ti řeknu kam. Tady už jsem u tebe. Nevím, já tě vidím. Tak musíš jak kdyby s ním proletět a tam dole je, že tam se ti to uloží, kde si spadl. Jasně. Už to vidíš? Ne. Yes, já jsem na to dopadl. Ne, sakra, mě to Pita, taká tma. Ty máš taky tmu? Jo, pořád ještě filmuješ? Já furt? Furt? Proč? Konečně světlo. Já ne, já mám furt tmu. No tak já to mavší, to je taky divné. Tady má může mít, skákat. Oh no. Hej ne, ty podle mě musíš skočit na toho koníka. Proč na koníka? Protože jinak se zabiješ asi. Ten koník je daleko. To ne, to koníka na koníka ne, to je daleko. To je moc daleko. Oj. To musíš nějak proskákat nebo něco. To je nepříjemné, ta temnota. Já nesnáším pavučiny. Bum. Hej! Praste. Nehoda. Hej, Pito, já nemám mléko. Na, máš temnotu? Jo. Mně by se to už mohlo zrušit. Ale nevím, jestli padám nebo ne. Když spadneš, tak tě to vyleší. Zase temnota. Brr. Kde jsi? Nahoře, uspavnu někde. Mě vždycky, když šlapnu na ten pleši play, tak mi to pak hodí temnotu. By mě zaujímalo, kde jsi. Já nevím, kolem mě se točí hvězdičky. Co? Tak je to bílé? No. Jo. A teď už padám. Jupi. A už zás, no. To je důvod k oslavě. Tady... Aha, máme jít po dyních. A už zás. Však na to není zase tak složité, když jdeš po dyních. To je normálně přejdeš na stůl, no, přeskočíš spíš. Tady Hej, to je divné. dne. Oh! Jo. No. Máte, Dá nechceš mi fuck. hodit mlíko? Nemůžu, vůbec nevím, kde jsem. Aha, za druhé nevím, kde jsi ty. Tož nahoře uspavnu. Já ne, já jsem jiné. Já už mám spaven jinde. Keď bych umřel. Musíš bombat mlíčko, budeš zdravý. Nebo bobíka. A když nemám mlíčko, tak jako co? Actimel. Ven si kolu počít mě. Ne. Bum. Ha, jsem u fajtící dyně. Jsem málem si nabil hubu zas.
Takový pocit, že končíme. Mhm. No tak to prostě... Ne, já už vidím na světle, v pohodě. Jo. Nechtěl bych mít černý obraz. Dohně se nám ještě neodpojil, ještě se nenaštval na černý obraz. Dohně nerad černou. Ty brďo, kam to dělá? Já skáču a najednou temnota. Vypni si to, jde to slyšet. No nic, já myslím, že taky budu končit. Jako už vůbec nevím, kam mám teď skočit. Máte? No? Co je? Už jsi skončil. Ne. To je jedno. Už končím. Tak u další série to bude TPC parkour. Naschle.